Ahoj, zdraví vás Tomek u dnešního videa, ve kterém si představíme nové starter decky, které vyšly k edici Shimmering Skies. Starter decky jsou předpřipravené herní balíky o 60 kartách, které jsou připravené rovnou ke hraní. Pokud si koupíte starter deck, dostanete takovouto krabičku. Když ji rozbalíte, najdete uvnitř hned několik věcí. V první řadě tu najdete stručná pravidla, která vám vysvětlí základy hry. Poté tu najdete také žetony na počítání poškození a vašich vítězných bodů. Také takovouto základní herní podložku, abyste věděli, kam si dávat své karty. Pak samozřejmě samotný herní balík a následně ještě jeden booster balíček, kterým si můžete rovnou posílit váš starter deck. V Shimmering Skies najdete balíky různých barevných kombinací, buď to fialovo-červený nebo zeleno-šedý. V zeleno-šedém balíku jsou hlavními postavami Scar, Vengeful Lion a Krong, Head of Security. Obě tyto karty tu najdete v krásném foilovém provedení. Jak už je zvykem zelené barvy, i tady se bude soustředit na škození soupeři. Bude těžit hlavně ze situací, kdy má soupeř ve hře charaktery s poškozením. V takovém případě získává výhodu jak při útočení, například právě díky kartám Scara nebo díky nějakým kartám hyen, tak i při získávání bodů, jako je tomu v případě Robina Hooda. K tomu, aby dostal poškození na soupeřovy postavy, bude hráči pomáhat hlavně šedý Ghost. Ten obsahuje jednak postavy, které mají hodně životů a bez problému tak přežijí několik soubojů, jako je například Simba, Royal Guard nebo Krong. A tyto postavy budou také navíc chráněny díky postavám bodyguardů, jako je například Sleepy nebo Hey Hey. K tomu má hráč k dispozici i možnosti, jak udělit soupeřovým postavám poškození, aniž by je musel vyzvat na souboj. Tomu umožňují karty, jako je například Izma, Tug of War a nebo Food Fight. Ve své počáteční ruce byste v tomto balíku měli mít ideálně nějakou postavu s cenou 1. Ať už se jedná o Little Johna, který má dost životů a umožní vám tedy získat ze začátku nějaký lore navíc, a nebo třeba tady Rudy, který už vám umožní od začátku soupeřovým postavám dávat nějaké poškození. Dále byste měli mít na ruce alespoň jednu kartu bodyguarda, abyste si mohli své ostatní postavy uchránit, a v ideálním případě i shiftovací postavu, čili například Robina Hooda. A potom v pozdější fázi hry už byste chtěli hrát nějaké ze svých silnějších postav, jako je například Ulf, evazivní Zazu, případně Scar, Simba a nebo už zmiňovaný Tug of War. A pokud se budete soustředit primárně na to, abyste poškozovali soupeřově zahrané postavy, pak ve vaší ruce nesmí chybět žádná z hyen, které přímo interagují s tím, pokud má soupeř nějaké poškozené postavy ve hře. A teď se podíváme na fialovo-červený balík. Hlavními tahouny tohoto balíku jsou Elsa, The Fifth Spirit a Wreck-It Ralph Demolition Dude, které tu opět najdete ve foilu. I tady se každá barva specializuje na něco trochu jiného. Fialová barva nám tedy obstarává dolízávání karet, například pomocí postavy Bruny, karty Finders Keepers nebo lokace The Library, a také umožní hráči vyčerpat soupeřovi připravené postavy, kterých se pak může lépe zbavit, například díky Aně a nebo Elze. A k samotnému porážení soupeřových postav tu je červená barva. Ta se může spoléhat na interakce mezi Minnie a Mickey, a nebo Donaldem a Daisy. A také na rašovací charaktery, které mohou vyzvat na souboj soupeřovy postavy nebo lokace již v kole, kdy je zahrajete, což umožňuje například Snovana, Turbo nebo Vanilopka. Spousta červených karet také spoléhá na to, že jimi budete hlavně útočit.
a proto mají i jiný způsob, jak získat vítězné body. Například díky kartě Minnie Mouse, Taffytě z Word Released a nebo Velkému Ralphovi. Fialovo-červená kombinace obecně patří už od začátku mezi ty nejsilnější, kdy k úspěchu nepotřebují ani příliš drahé karty a mohou být proto ideálním vstupním balíkem pro nové hráče. Ve své počáteční ruce zde chcete mít opět charaktery s cenou 1, ať už se jedná o Taffytu nebo o Simbu. Vzhledem k Simbově schopnosti je ale lepší ho zahrát až v pozdějších kolech, čili vaší volbou číslo 1 bude Taffyta. Ve druhém kole má hráč více možností, jakou kartu zahrát. Pokud potřebuje ničit soupeřovi postavy, může zahrát například rašovacího Turba, anebo pokud chce získávat více vítězných bodů, může zahrát Maleficent anebo Taffytu. A ve třetím kole je pak ideální volbou buď to Gale, anebo Archimedes. Archimeda poté můžete dokonce i přeměnit na jeho Flatborn verzi, ve které je ještě silnější. V pozdějších kolech, kdy už vám budou docházet karty na ruce, je dobré zahrát například lokaci do Library nebo kartu Finders Keepers, které vám umožní dolízat si nové karty. Mezi další karty, které můžete zahrát v pozdější fázi, se řadí například Bruni nebo i Mickey Mouse, pokud ho máte v kombinaci právě s Minnie, a nebo velké rašovací charaktery, jako je Vanilopka, Elsa a případně i Nock. Tak co? Který ze dvou starter decků vás zaujal? Scar nebo Elsa? Dejte nám vědět do komentářů, nezapomeňte nám dát odběr, like pod video a u dalšího videa ahoj!